Takže, ahoj, co se tady zase Adam Triamatodu, tentokrát na Adam Trifa účtu. A dnes tady budeme ukazovat tank BDRG 1B. Je to francouzská linie 5. těžké vozidlo. Tak, takže ukážu ten strom, takže začíná to tankem FT17 samozřejmě, potom se jde do tanku D1, D2, B1, BD a BDRG 1B. Tank B1 je jediná 4. úroveň těžký tank. A tyhle D1 a D2 to jsou takový heavyáci prvních 2 úrovní, že už to. No, ta D1 jako ještě moc ne, ale ta D2 má velkou výhodu pancířově na 3. úrovni. Potom ta B1 hrozný dělo, to je příšerný. No jo, no, ale tady je s tím nejslabším ještě, ale jinak pancířově docela dobrý, no, ale taky to není pomalé. Vidíte, že to nejlepší dílo je dílo 3. úrovně. No, takže to má velkou nevýhodu. A tak to BDR má dělo 7. úrovně, takže to je kalibr jako prase. No, i tohle dělo 5. úrovně je docela dobré. Tohle má průbojnost 129 a to nejlepší má 170 a poškození 240 až 320. A tohle má 170, takže vidíte, že to je o něco lepší. A tohle je pomalejší. Ale ale je to pořádný kanon, jakože tý KV1, to je kemper tohle slova, když jde do KV1, kempersky ubere klidně půl života, nějak ze strany, no zepředu asi ne, ale ze strany, no. Takže ale není to zase úplně tak tanko přímý boj. Churchill 1 versus BDR. Vyhraje Churchill 1, protože než já nabiju, tak on do mě nasází 3 střely. No, možná i víc. No. Tohle má zase ten tank nevýhodný. Já mu uberu tak 250 života, jenže on mě za ty 3 rány ubere třeba i 400 a jo, a kdybyste ještě chtěli vědět, když ho potkáte, tak střílejte když tak sem do spodku, anebo ještě do té velitelské kopule, tam je hrozně vidět, jo, takže, nebo když tak ještě sem nouzí. No jo. Tam už to není tak, to jo. Takže, jinak maximální rychlost je 30, takže... Opravdu těch 30 jako jezdí. Žádný čipera to jako není, ale lepší než Churchill 7. Ano, no to jo. Ten Churchill 7 to je velmi ještě. Tak to není tam. Je zajímavé, že když se kouknete, on nemá jakoby skoro jedinej ostrý roh, že on se... No on je zaoblený hodně. Nebo i ten přední pás, když vidíte, že tady není jako mají třeba Němci, nebo třeba Churchill 1, tak Churchill 7. Vidíte, že to je skoro rovně a potom to jde zase nahoru. A když to tady, to je zaoblené. Tady to je takhle hezky vidět. Takže máte velkou šanci, že odrazíte, teda když to tam někdo neumí hrát. Jo, takže... A já si myslím, že už asi můžeme jít. Jinak bitva... Nejradši to mám, když jezdím s 6. úrovněma, jo. No to jsme první. Tady teda Adam 3. A já to nemám moc rád, protože takový dva střední tanky 5. úrovně mě zabijou, jo. Když jedu s těma 6, tak ty už mají přece jenom některé pomalejší nabíjení a já se v tom nestratím. No jo, no to má tak docela proti těm 5 výhodu, že teda v těch 6. úrovních to se nestratí.
Jinak toto dílo taky něco stojí, to je tak docela dobré. Stojí 9 000. A když tak se vydáme do města. A tam budeme... No vidíte, že to nabíjí 11 sekund to dílo, což je hodně. Třeba VK 3601H, co jsem měl, a to nabíjí 8 vteřin, nebo teďka už tak, no a nějak tak podobně, a to je docela dobrý kanon. No vždycky jsem měl tak. Ale ubral jsem s tím, myslím, maximálně, je to nemožný, ale ubral jsem s tím asi 500 života, jo. S tím nejlepším dělem. Já vím, že to je nemožný, ale... Nečítal se to. Ne. To je zapálené. Ne? No tady takhle čekám, že za chvíli se budou korlit města. Šlo by to, ale... Nechte se mi, přibíjete to na nabíjení. No, tady se můžu vlastně kdykoliv vynořit z toho města, ale jak vidíte, tam asi 2 leviáci jsou vlevo, Jakoby na minimapě. vlevo na minibapě a Já možná pojedu za... ne, tam Vůbec nevím, kde jsou, podle mě jsou country na druhé straně. Čekají přesně na to, na co čekám já. podle mě ne. A! Vidíte tamhle právě jedna. Pozor na tohle tanka, tam ten... Ačko. Natoč se trochu. No, to pásku, to nejde, to je štěstí. Stejně by asi... A kruci, AT2. To je nepříjemné. Vysází, kterým do tanku, vysází do vás 10 rán a než vy nabijete, tak jakoby po vás, jo. To jinak neprostřelíte, teda můžete tam střílet a... Já se pokusím teď. Ano, opravdu ono to nemá, ono to má slabinu jen vepředu. Já asi půjdu na tu AT, to je taková jednička, nevím. No, to bylo jasný a... Tamhle. No, tohle je docela noob tým. Já bych ani... No, ale jo. Grill, no tak. Toto je smůla, no. Dělal. Jinak tady... Vidíte to BDR 1B? Jak to je krásný zvuk a ubrávacím. Ale teď nemá šanci BDR 1B. Proti AT2. Když teda AT2 jsem si jednou sám nadělal a podal jsem si Churchill 7, ale to dílo mnohem rychleji nabíjelo. Takže k tomuhle tanku asi všechno, jinak... Ještě bych ukázal, možná jestli se nám brzo vrátí z bitvy, tak bychom ještě vidět. No, to už na to asi nebude čas, no, ale... Já ukážu ještě ten strom, potom to pokračuje těžkým tankem Aros 44. Tady ta sedmička a MX M445 má docela nevýhodu teda pancířově. Tam jí prostředím s tím tygem i třeba s tím 90. No, opravdu málo, no. Těch 8 cm na věži není moc, jo. Takže... Pak tady to už jsou. A taky máte velkou tady u toho tu nevýhodu 90 mm to prostě. Do 9 cm opravdu není moc na tu ostičku. Tak, ale nic, aby se neskudil. Zase velká nevýhoda pancíř, to je... To má radlici sněhovou skoro. No. No a tady to už. No, těch 170. No těch 17 mm taky není na tu desítku hodně, jo. To je, víš, abych řekl málo.
Já už se nám vrátil. Já ještě ukážu, abyste tady viděli, jak to je málo. Myslím teď, mouse má ze předu, kolik to on má? Tak mouse se nedá docela počítat, protože to má ze předu 200, no, 20 cm. Ale tady ten mouse má největší čelní puntíž, takže to nejde prostřelit ta věž. Vy tam ještě to... Teda tady tam má teda ten pancíř, no taky 20, ale vidíte, že ten čelní pancíř taky není hodně, jo. I ten teda, já si myslím, že už nebudeme moc povídat, ukázali jsme vám to něco místnost. no, ale kemper to je hlavně. No, Hlavně kemper. už takový výjížděcí tam, jakože vyjete, vystřelíte, zajedete. Ano. Takový podpůrnej. Já tohle tanka nikdy neměl, takže kámoš s ním umí víc teda, jo. A to je snad asi všechno. Nebudem to.